Tak já jsem Vláďa Valou, jsem osobní trenér ve Family Fitness Olgy Šípkové. Rád bych odpověděl na nějaké otázky pro začátečníky, aby věděli, co mají dělat v posilovně, jak se hýbat. Tak základem je samozřejmě přijít cvičit, mít tu motivaci a přijít do fitka, vědět, že to bude pravidelné cvičení, že to bude trošku bolet a hlavně, že musí mít tu pevnou vůli u toho vydržet. Samozřejmě čím víc cvičí, prokládá to různými aktivitama, tak je to lepší. Ale 100% něco je, musí cvičit minimálně dvakrát až třikrát týdně. Pokud si zubnout, každý se ptá, jestli stačí pouze běhání na běhátku, jízda na kole nebo jakýkoliv typický podobný kardiotrénink. Zásadní je vytvořit si svalovou hmotu, která vzniká při posilování, a pak tu svalovou hmotu využít při tom samotném kardiotréninku. Tím daleko víc spaluje energie, což samozřejmě každý chce pro to, aby zhubnul. Obecně platí pravidlo, že zpočátku cvičím ty svalové partie, které jsou problematické pro moji postavu. A pak se pokračuje tím svalovým partiím, které už jsou poměrně dobré, nebo které mi jdou. Narostou mi po posilování svaly, nebudu daleko mohutnější? Častá otázka žen, když jdou do posilovny. Posilováním samozřejmě vznikají svaly, které jsou pevnější, objemnější, a ta postava už nemůže získat svalovou hmotu takovou, jako má pán. Protože prostě na to nemají hormonální zásobu. Ženy naopak mají problém, pokud třeba se zabývají kulturistikou, navrát svalovou hmotu. Takže dámy, nebojte se svalů, určitě vám budou slušet. Až 70% úspěchu tvoří strava. Základním takovým pravidlem je asi rozdělit si jídlo během celého dne do minimálně 5 jídel, sacharidovou složku, což je třeba pečivo, jakýkoliv sladké jídlo, sladké šťávy, nahradíme bílkovinovou složkou, a alkohol je v podstatě absolutně zakázaný. Doplňky stravy normální člověk nepotřebuje. Pokud ale chce dosáhnout rychleji svého cíle, určitě nějaký doplňky najde. Jak si udržet motivaci? Úplně nejkvalitnější je, když se cvičí s nějakým kamarádem, který vás bude hecovat, motivovat. Plus v současné době existuje celkem hodně sociálních sítí, kde můžete najít lidi, kteří mají stejný cíl, a můžete se spolu sdílet, můžete spolu hecovat, a to je ta nejlepší kombinace, jaká jde. Děkujeme za sledování. Náš kanál můžete odebírat tady v rohu nebo dole pod videem. Teď se koukněte ještě na tohle video, a jestli si chcete taky zacvičit, tak klikněte sem. Já jsem začal těma doplňkama, tak snad to bude fungovat.